Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Cold War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Máme nájezdy na zbývající bretonská sídla, která jsou evidentně i pod náporem moru. Bylo by dobré. Počkej, ono to má slabé velení a tam žádná obrana není, tak co tady čekám? To zaútočíme rovnou s Trogem. Nemusím čekat, ne? To zaútočí Trog sám. Nemá někde náhodou armádu schovanou? No nevím, uvidíme. Každopádně, co je rozhodně zajímavá věc, je... já jsem mu chtěl vlastně něco naverbovat. No nevím. Hoši, level 16... Tenhle ten Yoda je... level 1. A ty nemáš žádný vůbec... Já je dělal čistě na boj. 37%. Pojďme to zkusit. Neúspěch. Uvidíme. Tak. Jedna věc, druhá věc. Proč ne? Třetí věc, už asi stavět nic nebudeme, vždycky přemýšlím, co budu stavět a nic stavět stejně nebudu. Tak, tady, ty. Dáme tohle. Tak. No, tady se nachází spoura, tady se nachází kastelán, stavitel Baltazar. Baltazar, tady jsou pohraniční knížata. Jsme ve válce tak nějak se všema, takže... Hele, doplňujeme stavy? Nedoplňujeme, ale verbujeme. Super. No. Já prosím pěkně, mám tady takovýhle jakože spojence nějaký. Věčný pozorovatel. A teda to je masakrózní záležitost tohle. To je hustý. A já jim můžu nastavit cíl. A my jim nastavíme cíl a uvidíme, co se z toho vyklube. No, ty kráso. Neměl jsem tady náhodou ještě něco takhle? Nebylo tady ještě něco? Nebylo co? Už to asi ne. Já mám furt takový pocit, že jsem tady někde něco měl. Jakýho agenta? Neměl jsem tady nějakého agenta? Asi ne, hele. Můžeme ještě tohle sídlo zabrat, co kdybychom naverbovali šlechtice. Kde mám já nějakýho? Tady mám, že jo. V Aldorfu Styrkara, jo, Styrkar. Styrkare, a tady je spoura, všude jsou spoury, dobrý, odklikneme kolo, uvidíme, co se stane. Jsem zvědavý na ten chaos teda, protože ten bude masakrózní asi. Já už jsem se zalekl, že to je další challenge, který musím přestát a říkal jsem, tyjo, tak tohle nedám ani kdybych se po tento, jako, to není možný prostě takovou armádu dát a... já se zapomněl na toho Troga, sakryš. No nic. Tak jo, jak to uděláme teďka? On má, jak to, že má hradby, když nemá hradby? What the fuck? No proto. Peníze nepotřebujeme z takovýhle malý sídel. Takže to uděláme takhle. Myslím, že jsme se teda trošku připravili jakože o peníze, ale to nevadí. Hrad Artoa je na tom... co, jakože dobře. My půjdeme semhlec k němu trošku a doplňování ztrát. Dobře. Tak, ty zkus. Jo, to by už to moc nešlo asi. Tak tě dosadíme, hele, a zkusíme Gundra? Ne. Protože jo, protože jako prostě na ní už bylo útočeno, tak ona ne. To není tím, že ten hrdina útočil, tak už to nedá, ale prostě, že na ní, že ona už je
ona už si jako dává pozor, jo, ona, takže já sakra, někdo na mě útočil, musím si dávat bacha na to. Co tady? Máme šampiony, máme jezdce, máme všechno tak nějak dvakrát, máme vozy, vozataje a máme jezdce. Tak asi to vezmeme tady, obry nemáme, jezdci, hele, marodéři vozatajů, to by šlo. A kavaléry, no tak to odemkneme tohle. Dobře. Wurtbad bychom mohli, jak vytáhli. Ty krásno, to je týká. To je armáda. Si nejsem jako jistý, jestli by ani, kdyby my jsme tady neudělali takovou paseku, jakou jsme udělali, že ani jako ty spojené síly zdejších armád by je zřejmě neporazily. Válečníky chaosu. Útok na jednotky, what the fuck? Počkej, cože? Na něho možná? Nevím. Averheim, jak je na tom? On má dobrou obranu. Kdybychom se vykašlali na Averheim a šli prostě... Jako knížata mě upřímně nějak netankujou. Zase na druhou stranu, takže... Kolik já potřebuju? Jo, to já můžu dělat furt, no, ale jsem ulíchaný, že jo. Ale... Tady je ten. My bychom si mohli, kolik je přepad? 25. My bychom si mohli dát přepad... Přepad tohodle. Třeba zkusit. Zkusíme dát normální nájezd a tady s tím dáme. Ne, naopak, ty vole, naopak. S tím dáme nájezd a s tím dáme přepad. Tak. Jo, dobře. Co tady teda? Tady jsme to nějak vyškolili. Battle time is feeding time. Máš recht trogu. Ale musíme takhle, s tebou musíme doplňovat, ale s tebou taky asi trošku. Tak, to jsem zvědavej Kyslev, teda hrdině. Dmitri Tsarjov se hrdině ve Volksgradu, já bych se teda schoval za hradby Prák. Spíš Volksgrad bych evakuoval a nechal bych ho tam pospas, ale ono to je asi úplně jedno. Co udělá. Je škoda, že ta hra nesleduje ten pohyb těch armád chaosu, protože bych docela rád viděl, jak se pohybujou všechny. Jich je tam kolik? 9 jich je tam. Pokřivený měsíc, s ním taky válčíme, jo. Au. To vypadalo jako, že to uspělo. Přepadení bylo odhaleno s hurtou, zničení frakce, jsem si nevšim, úspěch, povinnost volá. Je naživu. Co? Aha, ok. What the fuck's going on? On zemřel, on ho zabil, ten šmejd, a on se znovu objevil. Zničení frakce Lepkobeři, Styrkar, dobře, tady se děje takových věcí, že to přestávám sledovat. Wurtbad, jakou má obranu Wurtbad? Taky velice dobrou, ale tady naštěstí nikdo není, takže, no teda kromě těch, kromě Morkara. Co kdybychom teda zautočili na ty pohraniční knížata, asi zlikvidujeme je. Tak. Tak. Obléhejme. Snad na nás nezautočí
Parchant. Můžu já vytrénovat zase nějakýho chudáka toho, počkej, někde v bitvě tady třeba. Nemáš ty nikoho? Nemáš, ale dáme ti bodík nějaký bleskový úder, tady by to bylo náklady. My jsme potřebovali taky snížit, ale to by dáme asi tohle, zlepšíme armádu. Nemůžu já tady naverbovat nějakýho... Šance na obranu při přepadu, zetvoření... Cože? Zdejší oblast... Okay. Šance hrdiny na úspěch při akci. Thor Tesák v noci. To bude náš nový agent. Už jsme doplněni, skoro, ještě se posuneme teda. To by mohlo stačit zase, necháme to bejt. My se přepneme na normální... No to je asi jedno, jestli jsme v tom nebo v tom, protože... Nebo tady máme aspoň víc bonusů. No. Tak. Kdyby náhodou někdo byl tak pošetilý a zautočil na nás. Tohle dobili. Ztratili u toho dva regimenty, zajímavé. O dva další skoro přišli. O tři. Ctižádostiví šampioni. Wow. A tenhle taky přišli skoro. No, měli se bránit ale v Prágu, tam byla větší šance udělat slušnější paseku tohle. Je sice hezký, ale nepomůže jim to. Tak jo, OK, to je asi všechno, co jsem chtěl dělat, že jo, víc toho dělat nemůžu. A jdeme dál. A taková rychlovka tady, ty agenti mě štvou. Je zajímavý, že... ve dvojice Warhammeru se mi zdá ta hra agentů... ten pavouček, jak cupitá, taková upozaděná, že není zas tak... Že to není zas tak jakoby důležitý aspekt, nebo jako je, ale zároveň není, nebo mi přijde prostě, že oni mohli dělat víc věcí, ty agenti, v podstatě. Že je zjednodušili v rámci Warhammeru 2, že tam máte jasně daný, tak agent může udělat 4 akce, nebo 3 akce, nebo kolik toho je, a náhodně jsou nakombinovaný u každého toho agenta, a, nebo hrdiny, a podle toho s nima, že ho zacházíte, podle toho je trénujete. Tady je můžete nasazovat, i když to nasazení bylo takový, jakože zbytečný, no, nebo... Měli spíš jakoby vylepšit to nasazování, nějakým způsobem ho podpořit, boostnout to, aby to mělo větší smysl, než to zrušit. To naopak mi přišlo jako hloupost to zrušit, ale tak budíš, no. I když samozřejmě já jsem nikdy za ty agenty moc jako, já jsem s nima moc nikdy nic jako nedělal, jsem za ně moc nehrál a... Takže teď sice říkám jako, že by je tam měli mít a nechat a... Jo, počkej, já neverboval, já jsem tady sakra něco, já jsem tady něco verboval, že já jsem to zrušil tím, jak jsem se pohl. A já mám už blbosti dneska. To je prosím pěkně pátý video v řadě, jo, tak se nedívte, když budu dělat nějaký kraviny. S tím, že první 4 videa byly z Warhammeru 2 a teďka to je Warhammer 1, takže... Dělám ptákoviny a už úplně se jako na to nesoustředím. A... Kdo by vedl útok? Ty máš víc jezdců a takových těch blbostí, který nemůžou na hradby. Ty jich máš ještě víc, jo. Ten má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 6 pěchotních regimentů, ty máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pěchotních regimentů. A ovšem zase Ulfric je má silnější, že? Co si budeme povídat, jako jsou zlatý. Oši zlatý, ale ono to je jedno, protože ta bitva stejně bude automatická a asi nebudeme ani oblíhat, nevím, no jasně, to je, OK. Já nevím, co tady řeším. A počkej, já jsem to měl možná vyplnit, ale nevadí. A jedno.
zas tak zásadní to není, peněz máme dost. Hele, budeme vás teďka vylepšovat v rámci agentů, jo, abyste byli taky co k čemu. Tak, my budeme útočit asi na všechno, co se nám dostane pod čepele a ostří asi vyrazíme. Můžeme se rozdělit teoreticky už. Ono za stolik toho tady není, co by nás ohrožovalo. Hoši, vy sami asi nebudete dělat nic, co? Tak já vás budu takhle navádět, abyste měli co dělat. Abyste se třeba nenudili. Tak. Jo. Jako zase na jednu stranu jim umožnili... A tam je to prohledávání, no to je zase to, v tom Warhammeru 2 můžete s tím agentem nebo hrdinou prohledávat ty trosky, jo, protože tam vytvořili tu mechaniku, že trosky 50 na 50, to je dobrý, že trosky můžou skrývat sídlo Skavenů, což je super mechanika, co se mi líbí a dává to smysl. Ale problém je, že třeba za to prohledání bych očekával, že ten agent nebo hrdina dostane nějaký zkušenosti, že? Což je logický, on se na tom nadřel a něco se třeba přiučil u toho. A ono za to nic nedostanete. Škoda, no. Tam to furt stavíme, obléháme, tam necháme. Co vy chcete? Vy chcete mír, co? To by byl zavrat, kdybychom s nima uzavřeli mír a bojovali proti silám chaosu. To by bylo hezký, ale nestane se to nikdy, protože už jsme vás všechny dobili a zemřete a teď jsem přišel o agenta, kterýho jsem chtěl vytrénovat a by byl novým velkým agentem a postrachem říšských agentů a to se nikdy nestane. Zemřel chudák. Vyjel, tyjo, celý natěšený a ekaput. Ach jo. OK. Ale okamžitě je respawnutej. To je jako zajímavé. 16% šance. 16% šance. Hele, my to zkusíme jet tudyma. Ne, sakra. Tady je nějaká armáda. Rorek Lenoch tady je. Rorek, neznám Rorka náhodou z minulých nějakých sérií, kde Rorek útočil z říše, neznám ho z říše náhodou. Jsem hrál. A dvě kola ještě. Dvě kola. I puškaři budou smrtelný, ty bláho. Jdeme dál, dvě kola a nastavíme vám, chlapci, nový cíl, zničíme tak poslední državu, Kyslevu, samotný Kyslev, ano, Kyslev bude zničen. Co kdybyste se pak vrhli na trpajzlíky, ale... Wow, oni žijou ještě? Tak jo, no. Tak prej upíří hrabata ještě žijou, jako uvidíme. Zelenokošci žijou, trpaslíci si s nima neporadili. Vákma je ještě ke všemu. Mě zajímalo, jestli ty, kdyby se spojili všechny zbývající rasy tohoto světa, co jsou tady nebo v téhle kampani, jestli by byli, vyměnili tam armády, jestli by byli schopni porazit ty válečníky chaosu. Jestli by to byli schopni zastavit. Jako Sigmar. A nebo zdali by podlehli Počkej, oni to zabírají? Ne, oni to nezabírají, oni mají tábor. Jo, oni jsou, no, vždycky horda přece, proč by to zabírali, ale to vypadá jako, že to je sídlo zabraný a...
On se jako změní, nebo? Myslím, že je utábořený. What the fuck? No, tak jo, no. Tady normálně ten pohyb v rámci... Jo, a všimněte si, že změnili barvy. Že ve Warhammeru 2 to žlutý, že jo, je. Jakoby co zvládne za tohle kolo. Proč to není takhle, protože to... To modrý, nebo tyrkysový, je to, co zvládne za druhý kolo a za třetí kolo je to červený. Ve Warhammeru 2 je prvé červená a pak tyrkysová. Proč tohle změnili? Občas některé ty změny jsou takový, že si říkám jako... OK, proč? Sem půjdeme. A... To by mělo být 50%, těžko říct, není 50%. Ale je zajímavé, že teďka už to funguje docela dobře, že se mi už dlouho nestalo, že bych měl třeba 52-53% v rámci toho pohybu a nemohl se dát do toho táborový postavení ještě kolo na beranidlo. Okay. Vy útočíte na Kislev. Dobře, Kislev bude poražen. Tak jo, kolik máme? 66 500, to je dobrý. To je asi dobrý, hele. Mohli by porazit tu armádu tý říše. Máme takový nástroj. To je jako, je to zajímavý, že nám ta... Že jsme v podstatě dostali takovýhle obrovský nástroj. On zdrhne s tou armádou, to je vtipálek. Jsme dostali takhle obrovský nástroj pro tu hru. A vlastně... Vlastně jsme teďka tak nějak jako neporazitelní, nebo ne, no, neporazitelní, prostě... máme obrovskou sílu k dispozici. Tak, černokamenný most... No, protože tady nic není, tak to Throck to zvládne sám. Jasně. 26 ztrát. Dobrý. Zničíme Karak Ziflin. No, tam nemá nic. Tak jo. Uděláme normální nájezd, protože s tímhle si na mě netroufne. A kdyby si troufl, tak to je jeho... To je poslední věc, kterou on udělá. Hele, dáme tohle, protože to se hodí, až budeme doplňovat třeba při nějaký velký bitvě jednotky. Tady jsme to doverbovali. Kislev byl zničen. Na co budeš útočit teďka? S hrabatama jsme ve válce. Vypadá to, že s hrabatama jsme ve válce. OK. Takže válečníci chaosu. Na co zautočíme? Na trpaslíky? Na armádu? A ty trpaslíci tady tak nějak divně zasahujou. Pojďme zničit Karak Ungor. Co? Pojďme zničit Karla France, ať vidí, co přitáhlo z pustin chaosu. Right. Tak jo. Tohle bych chtěl bojovat, ale asi to dáme automatikou. Protože na to nemáme moc času stejně. Protože to tak nějak... Jasný. A 27 tisíc si vezmu. Možná jsem měl spíš vy... A on to možná dorazí, hele. To by nebylo špatný, co? A když dáme ještě tohle... A tohle, tak budeme mít Brutus příjmy, to je super. Co ty tady? Můžeš udělat něco s tím layoutou? 50% šance, to je dobrý, hele, útok na jednotky. Jo, třeba zaútoč na jednotky.
Tortesák prostě, on sice má plus 5%, on má plus 5%, ale není mu souzeno býti vyhlasným hrdinou, který bude zabíjet nepřátelské hrdiny a agenty. Tak nic, no, tak Tesák má 50% a on to stejně potento. Ach jo, hele Montfort, no kolik oni mají ještě sídel? 4 sídla. Zelenokošci jsou druzí v síle, my jsme až čtvrtí, kdo je třetí? Trpajzlici, no tak to je jasný, no tak chaos pošleme na trpajzlíky a zelenokošce. Se zbytkem si poradíme my. Hi, jak to, že Tyle je šestá? Tyle je šestá z úrovní síly. Říše až jedenáctá. Tyle má kolik těch? Dvě sídla, no. Estálie je devátá, ale proč ne? No, tak jo, to je krásný. Bestie, hele, bestie bychom taky mohli něco nastavit, že jo? Nějaký, ať taky něco dělají. Hele, chcete si poradit s těma pitomýma pokřivenýma měsícema, mě vadějí docela už, tak si s nima poradíte, děkuju. To je takový úkol hodný vašich možností a sil. Pojďme dát kolo, uvidíme si poslední. Chaos bude teďka nahánět Karla France po celé mapě. Jsem zdravý. Já vidíš, ale tady vidím, jak se pohybují. Mají agenty, jo, no nekecej. Ale s lesníma elfama bude sranda ještě. Jsou úplně nejslabší lesní elfové. Takže to by mohlo být taky docela sranda. Tak. A přesně. Mysterious beings keep their own company and seldom emerge from their forests. Whilst they are not great in number, cross them at your peril. Tesák už je zase připraven k výkonu služby. To je super. Tesáku, hele, pojď normálně, jdem na to. Jsi borec. Vem tu rima. A tady je vlastně tenhle ten. Tak dobře, kdo bude útočit? Trok nebo Wulfric? Tyjo, Wulfric to schytal tady. Od koho to schytal? Jak to, že to schytal? Musíme o to. Tak, příští kolo teďka vylečíme. Dobře, hele, necháme chaosáky, ať si chaosujou tady a zautočíme na Plyfdorf. To je zajímavá obrana. Nebo budeme ještě doplňovat. No, budeme doplňovat, ale budeme se posouvat, takže vezmeme to Turima, nebo Turima, radši Turima, hezky obloukem kolem chaosáků. Sice to jsou spour, chaosáky, chaosáci spoury, ale nemusíme, tak se označ. Se nechce označit. Oni mají tady... Jo, on nemůže? What the fuck? Jo, protože je v postavení ještě. Jo, hele. No tak teďka se to označí. Oni mají prostě blbě udělaný hitboxy na těch banerech, na těch vlajkách. Na těch standardách, takže... Občas fakt jako nejde kliknout na to, na co byste chtěli kliknout a na co klikáte hlavně. A jo, jdeme dál. No, jenom abych se vrátil k tomu, že mi dala, tady si útočí na sebe ty hrdinové, že mi dala ta hra takovýhle nástroj v ničení, jo, ten ty válečníky chaosu. A na jednu stranu je to fajn, že se něco děje, jo, že máme nějaký pozdvižení tady. Ale na druhou stranu, jako to je fakt brutálně silný, hele. To už jsme v podstatě, pokud se s nima jako nám nějak nezhorší vztahy, což já doufám, že císař Karl Franz tady nějaký přepad
my jsme ho potkali asi, jako já doufám, že ty vztahy s ním se nám nezhorší, zlepšou se. Nevím, co bychom museli udělat, aby se to zhoršilo. Já mám označenýho, nemám, dobře. To byl zase takový ten případ, kdy ho mám označenýho, ale nemám ho označenýho. Hele, ty si ještě vylepšuj v kouzlení, než je začneme vylepšovat v armádních záležitostech. Kavalérii, ty máš kavalérii, jasně, dobrý. Tak, pojď na to, Čeče. Jo, my stejně. Je tady most? Není most. Jediný most je tady. My stejně musíme jít přes tohle. To je zrada zrádná. Potřebujeme doplňovat? Už asi ani ne, ale... Už asi ne. Počkej, už je on tam. To jedeme takhle. Tak, dobře. Tady jsem nějaký pocit viděl trpaslíka zdrhnout. Rorek Lenoch nechal své bratry trpasličí v Karak Ziflinu na pospas hordám norskanských válečníků. Povede útok zase Throg. Ten se zdá být velice užitečným v této činnosti. Že bychom táhli na rekord? Ne, vydrancujeme to, nepotřebujeme ty peníze a nebudu se tady zdržovat nějakým něčím. Myslíš, že bys ho zabil? 30%, no myslím, že bys ho nezabil. Co ty? 29, jsi na tom ještě hůř. Tak nic, no. A s tebou teda aspoň půjdeme takhle. Montfort, co je v Montfortu? Nic, hradby tam jsou. Nic, dobře. Nuln, ještě zbývá dobít. Kde máme chaos? Chaos se tak nějak jako rozprostřel, už to není ta uniformní hmota šílený armády, ale... Už si tak nějak každý jde po svým. Jo, 10% šance na 35, 15, 23, 18. Tesáku, ty to budeš mít těžký, hele, kámo. Tady, ti povím. Tě asi někam nasadíme normálně, protože tady to budeš mít fakt hardcore se nějak prosadit. Ach jo. Ti zase zabijou určitě, už na tebe jdou. Zuvbáru bránili trpajzlici, jo, no nekecej. Jo, on zdrhl tam, já jsem se ho nevšiml. Jedou pomalu, ten chaos jede docela pomalu. Nemá on ztráty nějaký přirozený, nebo... Nebo ne. Nebo ne, nevím. Že by mi trpaslík chtěl vrátit úder a zautočil na... Aldorf, který tady obléháme. Máme tady nějakou posádku. A jo, máme. To ať si útočí. To ať si útočí. Okej. Tak, jo. To je zase. Zase. Tak. Kdo má? Ty máš, OK. Diverzant, přirozené ztráty, magická bouře. Já potřebuji se dostat k tomuhle. Způsobí poškození účinný cíl, cizí sídlo, rychlost upojení. Přirozené probudance přiblehání v této oblasti. Dám takhle. Ale Throg má level, no nekecaj Throgu, firmské válečníky, jednotky ledových Wyvern, šampiony dáme. Tak. Se mi moc nelíbí, jak to mají udělaný ty, ta Norska, ty vlastnosti, ty schopnosti těch hrdinů, to je taky, je to taky divný.
Okej, no, helejte se, já myslím, že to je asi všechno pro dnešek. Až se sem. Je to dlouhý, udělali jsme toho hodně, ještě bychom mohli teda dobít upřímně asi tohle. Tam sice mají hradby, ale nevím, asi to úplně obléhat nebudeme. Sice nějaký ztráty vždycky jsou tady s touhle armádou, ta není tak dobrá jako armády Froga a Wulfrika, ale já myslím, že to bohatě stačí. Tak, a pro veškerou kavalérii, kolik máš kavalérie? Nic moc, máš hodně šampionů, 4 šampiony, vozataje máš 2 a firmský válečníky máš, takže obry, hele, on má i obra, ne, že jo, že má obra, no jasně, že má obra. Kolosové smrti, to je dobrý, šampiony dáme, ale tady takhle, tak. A dej nám hezky tohle doplňování, dobře, opravdu všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.